Ahoj lidičky, vinařeva už začíná pomalu růst a já jsem udělala takový záchytný bod. Co jsem dělala vlastně i na ty okurky. A sice jsem využila toho, co mám doma. A tady mezi ty očka na věšák na pradlo jsem dala tady kousek, aby se to nehejbalo původně. Tak jsem tam měla zavěšenou polici a teď jsem to udělala takhle, že jsem navrtala na to původní. Teď jsem to měla souměrně s tím, ale hlava mapa tady. To jsem musela předělat, dát vejš, aby to mohlo jít ven, ty ramena. A tady jsem dala dva takový, jsem si vyrobila. Jak se tomu říká? No, zarážky dvě. Tady to mám. Jeden z těchto těch propletenců, ale možná, že si udělám z vrbového proutí, ale zatím to je dostačující, takže tady jsem to drží to, tady jsem navázala zatím provázky a víno už roste. Tohle pak až vyhodí, tady mám připravený další na natažení. Takže to je taková jako majka. Myslela jsem, že nejdřív, že to dám na nějaký klacek, ale ne. Tohle to využiju. Jenom z toho, co mám. Nechci, aby to bylo nějak drahý. Načkupovat věci, když jsou doma. Tak. Takže takhle. Tady mám třešničku. Já jsem ji loni roubovala, ale dělala jsem to vlastně na podzim. A to očko, ten pupen, vlastně srostlo to, ale on se neprobudil. Takže jsem to uřízla. A protože vyhodil tady oplédr jednu větvičku, tak jsem ji nechala. Ty spodní jsem ulamovala, to, co začalo růst. A tady nechávám tak, aby to nebránilo, však uvidíme, jestli to přežije zimu. Ale hezká, no je vysoká docela. Tak jo. Tady mám z jadýrek. Ty by se pak museli naroubovat, jestli to přežije. Tady mám melouna, to nevím, jestli půjde. Ale loni vlastně šel taky až strašně dlouho. Začal růst. Tak počkej, kolik jich mám vlastně. To je z jedné, tady jsou jeden malá, tady ještě jedna, to nevím, jestli se probudí. Jo, to jsem měla píchnutý do země. Jsem využila té jedné, tak to nechám jako závaží takhle zatím. To už nevadí, ono se to zachytí a pak to budu, když tak takhle přichycovat. No, mám radost. Tak jo, tak čau.